Tak takhle nějak jsem si představovala ten první penzijní den. Ve zdraví a nikam nepospíchat. Celý život jsem měla jenom fofr. No jo, ale krásný fofr. A teď mám klid. Krásný klid. Ježišmarja. OPBH. Ne, ještě tady nikdo není. No, za hodinu to už tady zase nikdo nebude. Zkuste to za půl. Třeba tady někdo bude. No, naschledanou. Tak Marko, co tady děláte? Co? Telefonuju, vařím kafe, jsem nastydla. Hrubantová je už na mateřský. Ještě, že nešel na mateřskou bálek, to bych tady musela dělat ředitel. Ačkoliv já za těch 20 let, nebo 22 let, bych tady mohla dělat od uklizečky nahoru všechno. Kafíčko. To víte, že jo, a... Dvě. Já jsem nezapomněla. Já myslel, že budete dělat tu tajtrlíka. No jo, to já jsem si myslela taky. Ale přihlásila se bohužel mladší. Nějaká sekretářka z kliniky na Karláku. Pěkná. No tak pěkná. Hlavně mladá. Ale má výborný posudek. Myslím, že musela mít nějaký osobní malér. Že nám ji tak radostně doporučujou. No jo. Jo, jmenuje se Marcela Voříškova. Marcelka. Jo. Dobrý. Dá, dobré dobrý ráno, ráno, soudru, řediteli. Čtyři kostky a krapítek smetany házím. Tak Marko. Možná, že se stanete šéfem. Jak to? S tajtrlíkem se to nějak houpne. Ale. Až za půl minuty, šest. Sejky. Třeba tam mají taky málo lidí. Půjčila byste mi laskavý klíček? Jistě. Vám na tu karmu ještě nepřišli? Přišli, ale mimo pořadí, tak jsem je poslal pryč. A navíc má chlapec ve vaně vodní želvičky. La, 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 la. Děkuji. Prosím. Ten je tak hodný, až je podezřelej. To bude tím, že má zadarmo teplou vodu. On šetří. Na co? Na ženu. Ta jeho prej kupuje v Esus na ty rohlíky. A na co šetříte vy, že si teď neužíváte někde v lázních? No. Syn staví tak družstevně. Víte, že jste ta nejkrásnější penzistka, jakou jsem kdy viděl? Vylichotníku. Já jsem měl takového fešáckého dědečka a ten šel na tu penzi daleko chytřeji. A to by mě zajímalo. Tak povídejte. Můj dědeček byl kdysi velice mladým dědečkem. Bylo mu 18 a děvčata ho zajímaly víc než studium práv. To je hezký. A tenhle mladý, krásný dědeček vlastnil podnájem na Vinohradech s vlastním vchodem. Dobré ráno. Ale dobré ráno. Já jsem se zdržela v nemocnici na prohlídce. Tak. A co vám říkali? Že mám moc pěknou figuru. Ale to nemějte strach, z toho ještě vyrostete. Aha. Tam, tam. Řediteli? Tam. Jo, děkuji. Dobrý den.
přesně takováto krásná stvoření si dědeček vodil do toho podnaj. Moment! Co pak ono se v tuhle dobu už ordinuje? No tak normálně ne, ale kdybyste měl tak pěknou postavičku jako ona, tak se u vás doktoři potrhají třeba i o půlnoci, ne? To je pravda. A jak známo, ženy, když už jednou vniknou do mužova soukromí, chtějí tam vniknout po druhé, po třetí a tak dále. Existuje na to takový známý a již mnohokrát vyzkoušený ženský trik. Náušnice, která zapadne do čalounění u křesla, na rámek. Porada až za 10 minut. Ano. Ty pojď rovnou. A v půl tady chci mít kobra. Od instalatéru. Jistě, jistě. Pokračování příště. Já vím, za 10 minut. Takže za 20. Děkuji. Ta přesnost. Ta přesnost. Dobré ráno. Dobré ráno. Dneska je pěkně. A ne zas moc. Dal bych si kafíčko, paní Dagmaro. Já vím, a ne zas moc. Oni vás šoupli sem. Vy jste to sám navrhnul a podepsal soudruhu náměstku. Je překvapeníčko, co? Žádné připomínky. Takže na tu střechu nastupujete dneska. Dalo by se to zkrátit? Honzo? Ano. Dalo by se to zkrátit? Ne. No, a kdybych na tom trval? Tak by tam teklo ještě víc. To mám taky zapsat? No, co myslíte schválně jako nová síla? No, tak já bych to zapsala a potom to vypustím. No, tak vidíte, a příště se neptejte. A zítra chci mít na stole komplet tu Lukášovu ulici. Tlačí na to Národní výbor. Vyšší tam je ještě dnes komplet. No vidíš? Nezas moc. Vidíš? Tak takhle se má pracovat. No jo, jenom že ono pokrývat střechu taškama a pokrývat tu lejstrama, v tom je trošku rozdíl. Můžu už na to jít? Ne. Ještě tady máme kobra, tvého kobra, z tvéče, ty instalatérů. Instalatéři ti snad taky ještě patří, nebo ne? 4 neomluvené směny. Já jsem ho navrhoval na léčení už loni. No a já mu navrhuji důtku. Promiň, ale chtěl bych tě upozornit, že podle zákoníku práce důtka speciálně ředitelská... Ne, podívej se, tak tohle není podle zákoníku, to je soukromá důtka. Aha. A kobr stejně houbivý, jaký je v tom rozdíl. Potřebuje jenom občas pořádně seřvat. No kobra, jestli už tam je. A žádné sraničky, pánové. Důtka není kabaret, vidra, jasný. Tak, kobr... Co to má znamenat? No, chytil jsem druhé pořadí, tak přece vím, co se sluší, ne? No, ale je to teplý. Ale ne, to je pro náměstka vidru, on má bronchitidu. Ostatní jsou jako led. No, a chlebičky jsou s pravým kaviárem. Tak už to sakra někam položte, prosím. A co pak, takhle můžu udělovat důdku? Poslušte si. No. Kdyby mi neulítla Dukla, tak servíruju celý sele a štěně kozla. No, vidíte, kobr, a to jsem vám chtěl teď zrovna dát. Pochvalu. Jo, jo. 4 neomluvené směny, kobr. No, já vím. Slyšte, rozumíte, 1-2 piva, prosím, ale vy to přeháníte, kobr. Víte, jak vypadají játra alkoholika? Soudruhu ředitel, já mám játra jako malý dítě. Takovýhle. Volánová, mám ho přepojit. No samozřejmě, samozřejmě. Končíme, panstvo. Dojezte si to vedle. A vy taky, soudružko Voříčková. Tohle to berte jako seznámení s kolektivem. Bálek, a buďte zdrav. Jak pak se má vaše krásná paní? Cože má? Jo, novýho Fiat, ano, tak to je báječný. A co pak máte na srdci? Tak odkud se do toho dáme? Počkáme, až přijde vedoucí čety. Až nám dá pokyn. Jednou takhle Beránek rozebral bez pokynu úplně jinou zdravou střechu. To si pamatuj. Vždycky čekej na pokyn a dožiješ se pokojnýho stáří. A to je smůla, že jste nezavolal včera. Já mám pokrývače vykrytý až do konce kvartálu. No počkejte, co kdybychom to udělali jako havárku? Ale ne, nebojte se, to já už nějak zařídím. No, samozřejmě. A pozdravujte vaši paní, ať jezdí opatrně. Jedna havárka úplně stačí. Ano. Ano, buďte zdraví. Marcelo. Thank you.
Je tam ještě vedoucí čet? No, ten, co si o sobě myslí, že vypadá jako frajer. No. Mám ho zavolat? Až odejde, tak mi přijďte říct, ano? Spavka tam udělá oba body. Nevěřím. No to je jistá věc. Ale není to tak zda. Tak Marko. Ale děkuji, děkuji. Marcelko? Jeníčku. Náušnice, která zapadla do čalouněného křesla. Tak. Tak muž obvykle ženu vyhledá a díky ztracené náušnici, broži či šperku známost pokračuje. Mnoho spořádaných manželství bylo takhle založeno. A co dědeček? Ten nezakládal? Kdepak? Reagoval úplně jinak. Všechny ty rozkošné předměty schovával do samitových etuí a tak vznikla grandiozní sbírka vzpomínek na úspěch lásky. Ta musela být veliká. Takže byla, jenomže doba se převalila, dědeček dostudoval a o začínajícího právníka s šedivou hlavou neměl nikdo zájem. Společnost znají, co dědeček přinesl do společné mísy, mu vyměřila pranepatrný důchod. Je to možné. O půl minuty. A já už mám být na střeše. Tak to bohužel pokračování příště. Jo. Naschle. No. No. Příští týden serviruju celý sele ze Slušovic. No. Můžeme pomalu končit, panstvo? Tak, jdeme do toho. Hlavně tady jsou tu kobr. No, no jo, šéfe. Od tekutého chleba mě zase ženete k rumu. Horáčkovi připoteční 6 ucpané koleno. Loni to bylo 7 rumů a 1 guláš. Pepo. Potřebuji, aby ses urgentně podíval na jednu havárku. A proč tam nepošleš Jána? Ale ten už je v terénu a ty jsi přece na havárky expert, ne? Pojď, on tam vynikající moravský sudový. Kluci, promiňte, trošku jsem se zakecal. Nevadí, na chvilku máme svačinku, pak se do toho pustíme. Hele, hele, pánové, teď vstávají studentky a úřednice z centrálních úřadů. Ukáž? Je lepší jak nedělní chvilka poezie, co? No jo, vidím. Umíte nějakou básničku? Jo, umím. Běží liška k táboru, nese pytel zázvoru, ježek za ní pospíchá a tak dále. To je pěkná básnička. S tou básničkou je to skoro jako umění, co? A ne jako šmírování. Kaž, já si zašmíruju. Nejhorší je to v zimě, to jsou zamržený okna. Tak odkud začneme, šéfíku? Václave, tobě snad nemusím radit, tu máš. Já můžu radit jenom mladším. To jsou žádní nemravové, Barborko. To jsou naši pracující na střeše. No to je pěkný. Dobrý den. Dobrý den. Dáte si kávu, pánové? Ne, ne, děkujem. Oni musí pracovat. A já bych se rád omluvil. Máte moc hezkou dceru. To se nedá nekoukat. No tak, pojďte dovnitř. Teď nám někam nespadnete. Děkuju. Máte to tady moc hezký. Všechno. Rádi tady bydlíme. Máro, vem si něco na sebe. Ať nám nekazíš pracovní morálku, prosím. Děkuju.
Tak jak dlouho myslíte, že tady budeme všichni spolu žít? Já myslím, že moc dlouho. Zdá, že by se to dalo nějak urychlit. Ale to by mě samotného zajímalo. Máte nějaký konkrétní návrh? Nemám, ale flaška vodky by to mohla spravit, ne? Posouzeno, zamítnuto. Tahle práce chce střízlivou hlavu. Nebojte se, za pár dní to bude mít hotový. A počasí má vydržet. Vy jste o tu mění? Jo, za hodinu mám představení. Jako kluk jsem zbožňoval Kašpárka a Šmidru. Ale teď máte jiné zájmy, co? Můžu si zavolat do podniku? Prosím. Jste citově volná, Barborko. Kolik berete měsíčně? Tak to je moc. Kartářka mi předpověděla chudého a navíc hezkého. Ale to je smutné. Jan, tak už jsme to tady rozjeli. Něco nového, Dagmar? Pardubice? Ale, tak za hodinku jsem tam, dík. Máte u mě korunu. Berte to jako zálohu na dobré dílo. To slyšte, nepropadnou se sem ti vaši mládenci. No, můžete se spolehnout. Jsme sehraná a perspektivní parta. A navíc jsou všichni pojištění. Báro, chovej se tady slušně. Až přijde máma s klukama, tak všechno to zabalte do igelitu. Hlavně panáky. Já se vrátím odpoledne. Brzo. Ahoj, ahoj. Když dovolíte, svazu se s vámi. Vy už nás opouštíte? Jdu požádat o snížení platu. Kdyby se mi podařilo dosáhnout životního minima, měl bych naději? Kartářka mi říkala, že navíc bude hezký. No já vím, no. Vy se snažíte, ale pořád to není ono. Tak vám pěkně děkuju. Nashledanou. Tak. A kamže to mám vlastně? Moment. Pardubice. Nějaká nová vomítací mašina. Vyrábí to JZD Břehoř. No ale, už jsme definitivně přidružení k JZD. Cože si Tajtrlí tak najednou vzpomněl, to nemohlo počkat? Třeba vás tady zrovna k ničemu nepotřebuje. Co pak, proč? Ne. Moc byste věděla, byl byste brzo starý. No. A možná taky bez místa. Dokončete mi radši toho vašeho dědečka. No, skončil jste u důchodu, aha, myslím. Tak dědeček dostal důchod, řekl bych, minimální. Přesto jen kvetl a dopřával si. Moment, datum sem, hle, a zítřejší. Dopoledne ho mohl každý spatřit ve vinárně u Národního divadla, večer zase v čínské restauraci. Jo. Jeden takový zapomenutý divadelní lorňon vydá na měsíc krásného, spokojeného života, milá Dagmar. A jen lorňonu dědeček odprodal 15 nádherných vzpomínek. No, tak podpis už jenom, tečka a konec. Teda vám řeknu, ten váš dědeček měl zajímavý život. Jakže se jmenoval? Benáček Václav. Benáček Václav, ne. Tak u toho jsem já žádný lorňon nenechala. No, v pořádku. Havárka, střecha? Jo, ale šel na to sám náměstek Vidra. Ale. No co ale? Váš dědeček sbíral lorňony, máš Tajtrlík zase sbírá havárky. Snad aby měl poklidný stáří nebo co. Takže von, když já tady nejsem, tak si bude s mýma lidma šíbovat, jak se mu zachce, jo? Ale no tak, Jeničku, snad se tolika nestalo, ne? No tak jeden barák bude, no, o týden dřív hotovej. No, já znám horší věci, na kterým bychom se měli rozčílit. Což, já znám. Havárka. No. Ale zas moc, obě oči přimouřený, je tam? Ne, má tam, jo je vlastně, má tam náměstka Pecháčka. To nebude nic důležitýho, pověď se buď to o volkách nebo o nemoce. Pecháčka může jen o nemoce. No tak já mizím. Dagmarko. No. Nemohl bych si opsat adresu té havárky? To nemohl. Já už vám to opsala. Děkuju. Jo a nezapomeňte se zastavit u zámečníků a inštalatérů. Já vím elektrikářů taky. Dobrý den. Co si přejete? Mami. Ty vypadáš krásně. Ale jdi, prosím. Mami, představ si. V Merkurii dostali pračky. Filko. Co s tím budem dělat? Máš krásný účes. Marcelka už stojí řadu. No jo, spotřebuji. Máš kliku. Mám sebou. Čekej, nekoukej se.
máte s krvácejícím srdcem. No počkej, něco mi musí zbejt ještě. No tak ještě. Tak dobře, no. Tati, tati, je tu bordel jako v tanku. Maminka skapakala. No dobře, jak běžte, no tak. Ti pánové už odešli? No jo, na furt. Oni je odvolali. Já vám to tady zabezpečil kvůli dešti. Jak to, že na furt? Nějaká havárka, to se stává. Kdybyste mi podepsal odchod. No. No. Myslíte, že to vydrží déšť? No, déšť by mělo, ale vítr ne. A ono obyčejně, když prší, tak je vítr. Jo. No. Je, hele, já bejt váma, tak si ten lepší nábytek dám k sousedům a ten horší sem. Proč? No, na všem se dá vydělat. Či budete mít známýho pojišťováka? Naschle. Moudrá hlavička, že jste se dal k sváku. No. Prosili pana ředitele. Není. Není a nebude. Nikdy a nikdy. Protelefonovali jsme dneska celý odpoledne. Kde jste byli? No. Nahoře. Našla jsem tam malovaný nočník, hele. Krásný. Ten pán Roztočil, jak bydlí dole v přízemí, víš, jak měl za první republiky bleší cirkus, nám půjčil překrásnou celtu. Překrásnou. Nádherná. Celá pravá strana střechy je odkrytá a jsou tam jenom holý trámy a obloha, nic víc. No, takže já si myslím, že ode dneška to bude nejbezpečnější, když to dáme všecko úplně tadyhle doleva. A taky na záchod, protože tam je betonový překlad. No, ale jaký má číslo přepověď počasí? 116, myslím. Přes Británii se k nám blíží vlna nízkého tlaku, po jejíž severní straně k nám bude proudit chladnější atlantický vzduch. Odpoledne a v podvečer se místy vytvoří místní. No a ještě, že se často nestrefí. Právě, že mám pocit, že zrovna dneska jim to vyšlo. Bude bouřka! Nebo už taky běžte, prosím vás, pojďte se, děkujeme. Tohle všechno musíme, do, jak to říká, doleva, tak a tohle si najeme. Běžte pryč, já sám, já jsem. Sám? Co? Ježišmarja, co je tohle zase? Ne, už ho mám. Taťko, co máš? No, už mě rafnul. Co ho rafnul? No, mám ono, housera, ráno, tak. Ježiši, prosím, nechci se ještě tak pitomně, když víš, tatínku, neboj se, prosím, já vím, Florida, dobrý, no. To chce teplo a sucho a bude klidně. Jsem nejradši na Floridu, to je tamhle tím směrem. Tati, na Floridu ne, tam jsou tajfuni a hurikáni. No. Já vím, v Japonsku mají zemětřesení, v Alpách mají laviny a my máme OPBH. Tady, pane inženýr, jako soused nebo jako domovní důvěrník? Jako v obojí. Tady je sucho. To je strašný. Já bych ty děti mohl vzít k sobě, u mě tolik nekape. Děkuju, kluci se tady utábořili skválně. A moc bych těšil, kdyby si tu mohli zaplavat. Takže u vás dole už taky kape. No, tak zatím jenom to, co vy tady nenachytáte do hrnců. Ale klid, já mám dopoledne schůzku s naším poslancem. Jestli dokáže, aby přestalo pršet, tak ode mě moc pozdravíte. Tak, tady je ta káva. Asi budeme mít letos vlastní houby. Poslouchejte si, pane. Děkuju. Mačka. Kam to leješ? Z okna. Okap nám tady nechali. Za to v koupelně a na záchodě máme schovaný koberce. Sakra, já bych potřeboval nějaký konkrétní podklady, aby se bylo docela přijít, rozumíte? Tohle není dost konkrétní, ten bordel tady. O ten bordel se opřete. Chcete plavky nebo deštník? Já tu nejsem. Já jedu do Pardubic. Tak mi tam kupte perník. Perník neměli, ale přinesl jsem vám kytku. Tak pojďte dál. Prosím. A co jste přinesl mě? Vodní fajfku s věnováním OPBH? Ne, pár fotografií. Inženýr Bouček, soused. Tak mi kape do bytu. Dobrý den. A do kafe. Tiší. Bouček, dobrý den. A to je ten pán, co nám zdrhnul z naší střechy. Jen tak, bez rozloučení. Panové, pojďte se na něco podívat. Tohle je ta havárka, na kterou mi odvolali partu. Blízkal jsem to jen tak v rychlosti, ale i učeň na tom pozná, že té střeše někdo pomáhal. Tady a tady.
přáním i skutkem. Pěkný baráček. Bydlí tam nějaký pan Novák, vedoucí mototechnik. No a tady mám ještě několik technických poznámek. Vašich? No tak teď už vašich. Poslyšte, proč do toho nechcete, když vlastně do toho jdete? Dívejte se, já ještě nemám dokončenou výšku a náš ředitel má tolik vlivných známých, že by mi zaplnil rychlík Praha-Ostrava a ještě by mu jich pár zůstalo na peroně. Jako třeba pan Novák. Mototechnik. Přesně tak. No, já už musím jít. Takže nashledanou. Tak, polovinu si nechám a polovinu vám dám. Děkuji. Čím jsem si to zasloužil? Víte, na můj vkus jste moc rozpolcený. Myslím citově. Já už musím jít. Špatně jsem zaparkoval. Už tím už se dá něco dělat, možná, že i zveřejnit by to šlo. Ovšem, to by si ten mládenec asi nepřál. Sakra, ten nábytek, tady ten stůl, to bude všecko zničený. Dobrý den. Dobrý den. No naštěstí tenhle ten nábytek už teda dosloužil. My sice máme objednanej novej obývák, jenomže ten bohužel dostaneme až po výstavě. Inženýre, honí se mi v hlavě myšlenka až neuvěřitelná v mém věku. Jak to? No, to zveřejnění nechte na naší rodině. Vy se postarejte o poslance. No, já si to musím ještě proštudovat někde v suchu. Poslouchal jste počasí? Ne. Od Skotska se blíží další níže. Utimi? Takže zůstaneme ve spojení. Naschledanou, děkuju. Naschledanou. Vovinko, my se stěhujeme. My se stěhujeme. My se stěhujeme. Kluci, pakovat. Tak naschledanou. Tak Praškové, vstávám, hodem. Vstávajte. Sakra. Kluci, teďko zažijete něco, co ještě budete vyprávět svým vnukům. Oldo, uvědom si, že jsi zasloužil umělec. Chovej se důstojně, prosím. Ale maminko, my to tady definitivně balíme. Balíme jako co? To nejdůležitější na přežití. No Olouši, ovládej se, prosím tebe. Cinta. Přání? Mohl bych mluvit s paní vedoucí. Bohužel, bude tady až zítra, je na výstavě v Brně. No, my jsme si u vás před časem zakoupili tento pokoj, je to on? Ano. Velice žádaný obývák, máme už přes 20 záznamů. Myslím, že jste měli štěstí, že jste byli první. No já jenom, jestli to opravdu náš pokoj. Je váš, příští týden vám ho dodáme. No, tak se připravte na to nejhorší. My totiž jdeme do toho pokoje bydlet, víte? Kluci, no tak, šup, najděte si nějakou židli a už se zabydlete. No. No, vy jste se snad zbláznil. No, je to náš nábytek, nebo není? No, nikdo vám právo na vaše zboží neupírá. Jakmile změníme výlohu, je vaše, ale aranžeři přijdou až příští týden. Ale já nechci změnit výlohu, já chci jít bydlet do svýho. No, a mohla bych znát, co vás k tomu vede. To je nějaká sázka nebo legrace mezi herci. Já vás samozřejmě znám. Žádná legrace. Katastrofa. Když je někde zemětřesení nebo tajfun, tak je vyhlášen výjimečný stav a platí jiné zákony. Přece mě nechcete tvrdit, že v Praze řádil tajfun. Jo, včera. A zal nám střechu nad hlavou. O PBA, nějaký bálek. Bálek? O PBA? Takže vy tady chcete opravdu bydlet? Jo. Já bych vám právně mohla dokázat, že vaše konání je v rozporu se zákonem. Ale já to neudělám. To je od vás milé. Ale já bych do svýho stejně šel bydlet. Právo je složitý, ale než by se vyšetřil, na čí straně vlastně stojí zákon, tak by nám možná tu střechu opravili. Ale musím se pokusit spojit s vedoucí, abych ji informoval. To je v pořádku. Pak nám laskavě sdělte výsledek. Tak, maminko. Jako doma, jako doma. Kluci už jdeme. Pěkný, maminko, ne? No, tak není to špatný. Ale trošku mi tady vadějí ty lidi venku. No, podívej se, v Holandsku takhle žijou celý život. Obrovský okna bez záclon. Nikdo před nikým nic neskrývá. Hele. Víš, co tady náhodou zrovna dneska mám? No. Goudu. To je, myslím, holandský sýr, ne? No vidíš, tak si uděláme holandský večírek. Holandský večírek. Uděláme si holandský týden, děvčata. Barborko, prosím tě. Rozvaž panáky, možná, že nakytali vlhkost. Dobrý den. A co my?
No, co vy, no, vy, kluci, vy takhle seďte, jo? Moc se nehýbejte, hrajte si třeba, že jste nemocný. Dobrý den, hlavně, že se nezaprší, co? No, pozor na hlavu. Vždy jsem se naposledy takhle styděla. Když jsi k nám přišel před 26 lety o Velikonocích, mě na šlehách, a já jsem měla na sobě bombardiáky po babičce. Já jsem se nevěděl. Dobrý den, no. Podívej, kolik jich je, no co, no. My tady bydlíme, víte, všichni, no, pohromadě. Tady se koná nějaká akce. Děti a dospěláci. Tu je ten, jak hrál ve studiu kamarád. Ahoj! Co tam děláš? Co tam děláš? Ale co ty tam děláš? Co tam děláš? Já tě neslyším. No? Kam jdeš? Co? Kam jdeš? Co tam děláš? Ty kam jdeš? Ty kam? Kam jdeš? Počkej. Mami. Mami. No. Mami. To je moje maminka. Moje maminka! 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 Aus! To je maminka! No. No. Máma, no. Dobrý den. Hezká, viď? Vášek, loukotka. Co? Loukotka. To je loukotka, Vášek! Nezvi na mě, že já už jsem s tou úplně šílená. To je ten Vášek, jak mi telefonuje, a ty jsi byla pořád zvědavá, jak vypadá. Ale teď právě nejsem. Ale ty jsi mi říkala, že ho můžu někdy k nám pozvat. Protože ty si myslíš, že teďko je ta pravá chvíle, jo? Vašku! To je moje maminka! No. A to je můj tatínek! Tatínek! Hm? My tady všichni blbnem! Blbnem, blbnem, rozumíš mi? Taky máme ještě babičku, ale ta bydlí ve svým. Jo? Mami, můžu jít na chvilku ven? Prosím tě, ale ve vší slušnosti, jo? Jo. V Brně jsem jí nesehnala, takže kdyby něco, tak jste se sem nastěhovali násilím, jo? No, jak si přejete? Já jsem vás praštil palicí po hlavě. Vy vaší vedoucí nemáte moc ráda. Chtěla jsem dálkově studovat práva a ona mi to letos nepodepsala. Takže v právu jsem zanedbaná a neuměla jsem si s váma poradit. Vy ještě něco nevíte. Co? Ona se totiž jmenuje Bálková. Bálková, ta tady... Vedoucí Bálek, vedoucí Bálková. Maminko. Tak to já jsem si nepředstavoval ani v tom nejrůžovějším snu. Olda, prostě nech toho, když se lidi dívá. No právě kvůli tomu jsme tady. Maminko, kdyby si věděla, co dělají v Holandsku. Tati! Všichni venku čekají, že jim zahraješ. No, proč ne? No ale chtělo by to nějakou muziku. Bylo by to možné slyšet venku? Máme reproduktory. My tady muziku pouštíme. Tak dobře, tak něco puste a já něco vymyslím. Ty jsteš dobrý. Nešla byste se mnou na večeři? Ne, já nevečeřím. Jenom kousek hermelínu, no, kvůli figuře. OPBH? Ne, bohužel. Šel jsi pro nový vůz. No, už asi nepřijde. Vyřídím samozřejmě. Ne, nebojte se, mám to poznamenané, ano. Naschledanou. Tak tu jsem poznala po hlase. To je prodavačka od jeho ženy. Takový diblík. No. Jenom nechápu, proč ho zve na loutky. Kdy tady trlík se dá dostat do postele daleko primitivnějším způsobem. Co? Je tam. Ne, není a nebude. Jak jste dopad v Pardubicích? No, vynikající stroj. Co? Má jen jedinou chybičku. Na náš vnitřní trh bude expedován až za 3 roky. No, já to nerozhodla. Nebudeme spolu na večeři?
Ne, ne, děkuji, já nevečeřím jenom kousek hermelínu kvůli figuře. Výborně, vím, kde mají vynikající hermelín, pojď tam. Ať žije dědeček. Tam někdo je. A jo, někdo tam spí. Hele, je jich víc. Jestli to nepředstírají, slyšeli nás na šup do postele. S dětmi se na rozkrádačky nechodí. Ty spí bez předstírání. Stejně by mě zajímalo, jestli se může vůbec veřejně takhle spát. No, kdyby to pobuřovalo veřejnost. Pobuřuje tě to? Ne, ale stejně to musíme hlásit. Máte tady návštěvu. Věc střecha. Bohužel právě odcházím na národní výbor. Tak to máme společnou cestu. Dobrý den. To je náš poslanec Kubát. Kubát, těší mě, Válek. Snad byste si měl soudruhu řediteli dříve prostudovat tenhle materiál, abychom je tam dlouho nezdržovali. Je to 12 stránek plus příloha. Nebo to chcete podat ústně? Ne, raději to prostuduji. Jestli dovolíte. Prosím, posaďte se. Děkuji. Dobrý den. Promiňte, Bálková. Ale těší mě, paní Bálková, dobrý den. Mistře, nešlo to vyřešit nějak jinak. Pokojnou občanskou cestou. Nešlo. Vy jste nám svým zásahem narušil chod jedné z našich nejlepších prodejen. Uklidněte se, paní Bálková. Posaďte se, já vám všechno v klidu vysvětlím. Tak podívejte se. Kritiku musíme umět přijímat. Vyvodím z toho přísné důsledky. Ovšem při tolika úkolech, které má náš podnik, se občas vloudí chybička, že? Tobě se vloudí chybička všude. Vaše paní. To je soudruh poslanec. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, já vím, už ráno se po tobě scháněl. Řekla jsem mu, že nespíš doma. Že se nám do manželství taky vloudila chybička. 22letá blond chybička. Proč si poslal ty svoji tajtrlíky na jinou střechu? No, promiň, moji zaměstnanci nejsou žádní tajtrlíci. Když poslouchají takovýho tajtrlíka, jako seš ty, tak jsou taky tajtrlíci. Volal jste mě? Ano. Tu střechu doděláte v původním termínu. Třeba v prodloužených směnách. A ostatní si vyříkáme jindy. Ať to soudružka Loubalová založí. S dovolením, nech se to u vás založí. Rád bych si schoval jednu kopii pro národní výbor. A máš to. Já teď musím kvůli tobě na VB, kvůli tobě a těm tvým tajtrlíkům. A slyšíte to? Tahle paní u vás říká, že jste tajtrlíci. Jo, docela výstižná formulace. Paní Bálková, dobrý den. No to je náhodě, se, dobrý den. Ne. Pěkný, že? Ach, žádný zájem, no. No, třeba bude pršet. Ne, to už se nestane. Ale víte, že vás stejně obdivuju, že jste dokázal s celou rodinou všechno nastěhovat do výkladní skříně. Já se dneska taky divím, ale víte, že to nelituju. To je vaše? Ne, my jsme měli hezčí červený. Měli? Manžel v něm učil jezdit jednu blondýnu. 70 000 škody, ale
Nic jim nestalo. No, třeba příště. Paní no. Bálková, hlavně zdraví a střechu nad hlavou. Vám taky děkuji. Mějte se pěkně, přijdem z oběti na to vlastně docela fajn, jen tak si chodit, jen tak si dělat, o nic a o nikoho se nestarat. Teď si koupím jogurt a celý večer budu mít radost, že jsem ušetřila za večeři. Nakonec každý věk má jiný rozkoše. Tak takhle je to, no jo. Čím jsou vody kalnější, tím jsou lovy valnější. Špatná slepice, která zanáší, horší, která sedí doma na záprtku. No, budiš vám přáno.